Bez nehod. S větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koli, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, pádí, cestou, necestou, ty svěží, pět v Dejvicích, pět Dejvicích, prvně před cestou. Thank you.
se mě, Kájo. To 1929. To bude 100 let. A jde sem jeden na tom padezu. Nike kraji, Kájo. To je opravdu jako 20. léta, možná ještě dřív. Tak super, jste se. Ale hlavně má jako referma krásně. Ten Lotus, to je taky pěkný auto. Tam dole najíždí.
To je kára. Už to pojede. Tak. A už jede. Drž se. No. Tohle je to tam na ty lidi, kteří jsou v pohodě. Co? Když tam tak pohodě nastoupí. Ahoj! Jede!